ucho přítele obecného pojme za ideálních podmínek až 150 slov za minutu. Když mu však vykládáte, že nevíte, co si tento semestr zapsat, jediná reakce nejspíš bude... Mám to fakt stopnout? Oproti tomu ucho našeho programového konzultanta doručí informace do kognitivního centra v mozku, které automaticky navrhne nejvhodnější řešení. Není ucho jako ucho. Poraďte se na správném místě. Poradenské centrum Masarykovy univerzity.